přestaňte používat dřevěné žebříky a vyzkoušejte tento hliníkový teleskopický žebřík. Rozloží se během 1 sekundy. Rozložený slouží jako skládací žebřík, který po dalším rozložení se změní na rovný žebřík. Žebřík lze rychle rozložit a nastavit jeho výšku dle vašich potřeb. Každá část se rychle a bezpečně uzamkne. Výška se dá nastavit od 2 do 6 metrů a bezpečné zatížení dosahuje několika stovek kilogramů. Žebřík je rozšířený a zesílený, má protiskluzový design a je celkově velmi odolný proti tlaku. Jeho kompaktní, teleskopický design umožňuje snadné složení, takže se vejde do motorky i do auta. Spodní trojúhelníková opěrná konstrukce a protiskluzové gumové podložky na stupních zajišťují bezpečný a stabilní výstup i sestup. Výšku žebříku lze snadno nastavit pomocí otočného zámku, což řeší problémy s výškou, usnadňuje přenášení a používání. Snadno s ním nainstalujete stropní osvětlení, pověsíte záclony nebo provedete další práce ve výšce, včetně instalace vodovodních a elektrických rozvodů. Je to skvělá volba jak pro každodenní použití v domácnosti, tak pro venkovní použití, pro techniky jako jsou stavební dělníci, truhláři a elektrikáři. Protože se jedná o přímý prodej z továrny, garantujeme kvalitu výrobku. Pokud se vyskytne jakýkoliv problém během prvních 14 dnů, můžete zboží zdarma vrátit. Tento výrobek se velmi dobře prodává a v továrně zbylo pouze 150 kusů, proto ho můžeme prodat za nízkou cenu. Nenechte si ujít poslední 2 hodiny.